Perníková chaloupka. Baba. Snad má vysvětlení, proč jsme v křížích uvěznění. Do zážehu, do jakého zážehu? Do zážehu zbývá 10 vteřin. Do zážehu zbývá 5 vteřin. Babičko! Babičko! Babičko, my neumíme sedět na té lopatě. Co to máte za tatínka? Čte on vám vůbec pohádky? Moc ne. Vypadněte! To je přece úplně jednoduchý. Do zážehu zbývá 25 vteřin. Do zážehu zbývá 20 vteřin. Do zážehu zbývá 15 vteřin. Do zážehu zbývá 10 vteřin. Do zážehu zbývá 5, 4, 3, 2, 1. Pec pracuje v režimu Ježibaba. No to je dost, že jste tady. Tati! Kde jste se toulali?